Zdravím všechny pařeny, kteří se dívají na můj kanál, já Svivlar a vítejte u další epizody našeho třetího playthroughu do Binding of Isaac, jízdalce Breath of the Lamb. V dnešním díle si dáme konečně ten první Polaroid. Podře Itlivs, už máme zmachnutý, když jdeme na něj. O, počkej, tak tady tu, tam myš mě strašně tak, dobře. Vzal jsem si Kejna, podře má šťastnou nožičku, nebo Lucky Fu. Uá, ty jsi moc blízko. Tak, vyzkoušíme rovnou tajnou. Ale tam ještě tak, super, super, au, tak, tajná tam nebyla, ty vylez z týhletý díry, když do jiný, tam, tak, hodný. Tak je tam prd. To vůbec nevadí, můžeme se podívat nahoru, to máme krásně tyhle ty pavoučky, ne. Že už mě jednou hryznul. Tady máme remote control. Nevím, jestli jsme ho měli. Určitě si ho ale vezmu. Není to zase špatný item. Je to bombička navíc. A já si trošku si přizvenu mikrofon, protože mám strašně nízko. Tak, už tam bude lepší. A zase si zbavnul smyší klasicky. Tak, do obchodu asi nejdu. Určitě jako zbytečný. Jo. Ona moucha je super. Tam tajná není. Tak v tom případě nebudu ani zkoušet hodnou na bose. Remote control se nezdá, ale jako item do spaceu je docela silný. No, proč by ne? Teď si ukážeme, co umí. I když vy to samozřejmě víte. Je to prostě jakoby, jako doktor Petus. Tak, nemáme tady Duka, čampiona, je to šmejt, ale tak co se dá dělat? Ulelelele, on je na mě poslal. Poumírejte sami, jo, já tím nechci mít nic společného. Tam máme boxku. Krásně. No, ale máme tady kartičku Wheel of Fortune, krásná věc, úplně na něco. Máme tady pushpin, který může v podstatě udělat to, že můžeme prostřelit skrz potvory, a nebo spektrál týru, která jezdí přes tyhle ty šutry. Vidíte, to je ona. Tak, co máme tohle? To nás zraní. Pretty fly for a white guy. Takže máme tady krásnou mouchu, která nás chrání, ochraňuje a bufí, co ještě dělá. A se zobává z nás bordel. Kaž bombičky, ty se hoděj. Tak tam ne. Já prostě nemám rád tuhle místnost. Co tady? Jo. O, ty jsi ale vyskočil tentokrát nějak moc. Ten bobek dole jsem nedostal. Ty vado, ty spektranty nejsou občas na nic. Vím, že oni prostě pomalý se zbíjí bobky. Hele, jo, teď jste se na mě hezky domluvili, ale. Peníze, no. Dobře. Peníze. Musím střílet do tohohle věcí. Ty se tady budeš krvácet. Ne, já tě takhle pohladím. Ty jsi chtěl být hajzlík. Tak tam nebudu slyšet, to je tajný. Jdu se tam podívat. 1, 2, takže na nic. Super. Tohle je vždycky nejlepší. Ztratíte celý srdce a máte prd z toho. Další penízek. Jo. Bombička, jít. To mi to asi neotevřeš, viď? Myslím si to, že ne. Tak, tě pohladím, půjdeš nahoru, dáme do středu. Tak, ještě víc. Tak, ne. Tak, hop. Tajná tam není. Quadshot. Ještě jsme neměli quadshot. A ještě. Tak to začíná hezky to začíná. Quadshot, střílíme 4. Rock damage nahoru a trošku nám stále zpomalí. Do obchodu nejdu, nejsem bohatý. Takže bohužel.
Tak, možná přemýšlím o tom Wheel of Fortune, ale zatím nemáme nic jiného, takže to nebudu pokoušet, nemá to smysl. Hele, máme tady potvoru. Hele, ty potvoro, ty jsi nevyskočil ze spoda, to na tebe pak nebude fungovat. A tím klatšotem se to dá úplně v pohodě zmáčit. Tak, máme tady, aha, mám Coin Purse. Tím pánem použijeme asi Wheel of Fortune. A máme tady tohle, což je Pretty Fly, takže máme další. Půjdu se podívat nejdřív do ďábelské místnosti. A to z jednoduchýho a prostýho důvodu. Nevím, asi ne, asi si nevemu nic. Všechno zbytečně stojí srdíčka zatím, nemáme jich tolik. Tak použijem, Tears Up. Tears Up, taky super, jinak to dělá Lucky Food, že máme vždycky kladný efekt pilulky, jo. A Bombs Are Keys, tak dobře, jo. Není nás taková pecka. Nebudeme ani hrát, odbouchnem to. La, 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 la. A máme tady bombičku, takže to se nám ostává. Vyplatilo nějak? Já nevím. Mně se chce vzít ty šestky totiž. Tak. Chtěl jsem, vzal jsem. Myška jde do čudu. Tak. Budeme to procházet zase o trošičku rychleji. Ale popravdě já udělám jednu věc a tu myš strčím úplně někam do čudu. Protože ta myš i tak otočím. A na mě nic neklikej. Tak super. Máme tady zlatou místnost, ve který máme tak to je, tak tohle je neskutečný. Mulligan, další předmět, který jsme neměli a za chvíli uvidíte, co dělá. Záleží na našem štěstí, který máme. Čím větší štěstí, tím víc mu vyletí. Ale zatím se nám to moc nepovedlo. Tak, tohle to odbouchnu. Mám si penízek. A Mulligan střílí spolu s našima střelama modrý mouchy, který dimidžou jako prase. A když říkám jako prase, tak fakt hodně. A to je ona, viděli jste to? Ta se s tím neprděla, prostě ho rozmázla. Tak, co tady máme? Tohle zkusíme. No jo, krásný červený srdce. Doufám, že se mi to vyplatí. A jinak vidíte, že damage máme už skvělej. Teď máme ty modrý mouchy všude ještě. Ty bonus. No tak je. Tak, teď to byl šílený smích profesora. Tak, zkusíme tajnou. Je tam. Máme tady dost penízku, když můžeme vyzkoušet i obchod. Doufám, že to nebude greed, máme jenom 16 peněz. Navíc máme 4 klíče, což je opravdu dostačující. Pro další 2 levely. 50% sleva s 50% slevou? To zní dobře, to vezmu. Tak, a vezmu si tohle, tohle a tohle. Děkuji. A co umí tohle? Balls of Steel? Ano, tak teď už to bude jenom lepší, se myslím. Tak. Balls of Steel nám přidá 2 modrý srdíčka. Aha, a ty nic mi nedá. Protože ti nedám prachy. Šmudliku. Ta ten damage je parádní, to se mi hrozně líbí. Tak musíme dávat bacha na bombičky. Protože tyhle ty mouchy vám mějí udělat života peklo. Ne, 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 nezabijte ho, nezabijte ho! Ne, ne, ne! Tak jo, já se to zničím sám teda. Škoda, škoda. Ježiš. Tady se nesmím moc hýbat. Protože jinak oni se začnou ty velký potvoráci hýbat u mě. Ještě se to nestihli. Bouchli jsme nádherně. Se jdu podívat ještě, co je dole. Kdyby tam byla knihovna, tak tam určitě zajdu. Tak to, tam ne. Tam ne, ne, ne. To je ošklivá věc. A my jsme tam měli vlastně ale toho panduláčka. Ne, necháme ho žít, ono by se nám snížila karma. Tak, tohle je husk. Husk, vidíte, co jsme s ním udělali? My jsme se ho strašně pučili. Speed up. Zrychlíme se, a co máme tady? No, tak tady už si asi nic nevezmeme, ale pakt je hezkej, větší fire rate, plus Horror of the Babylon, který by se teď náramně hodil. Týho jsme měli předtím i s kočičkou. Byl fakt výborný.
nedali to. To jsem rád. Co ty? Tyhle už bylo taky jednodušší. Mouky se o ně postaraj. Nebo já, to už je asi jedno. Tak, bombička tam dolů nejdu. Tak, bombička, to se mi nevyplatí. Tak, penízek taky ne. Tak, tohle bylo hrozně důležité, jsme zabili toho nahoře. Protože jinak bychom mohli dostat ránu zbytečně. Tohle si vezmu s dovolením. Bílý srdíčko je hodně bezva. No a je to v zíti. Přesně, to je to nejdebilnější, když jsou tyhle hlavy tady. Hajzly hnusný. Bojím se víc jich a pak to zkazím. A to je škoda. Nic. Nech mě. Tak škoda, že zase jsme to neudělali, blbej achieve. To abych nedostal damage, ale ne o moc koukám teda. Takže věřím tomu, že nás netrefí boss. No, zrovna tenhle. Zrovna tenhle by i mohl. Ale ne, nedostal by se k nám ani. Takže to je opravdu velká škoda, že jsme dostali tu jednu ránu. Fakt je to škoda. Tak, ale to nemění nic na tom, že se jdeme podívat do zbytku levelu. Já jsem se chtěl co nejrychleji dostat k bossovi, aby jsme vlastně udělali ten achieve, který jsme nakonec nezvládli. A tak co se dá dělat, no, bude ještě spousty pokusů. Tak co máme tady? Super Wrath, ale to jsme ještě neměli. Má troll bombu. Nebuď hajzlí, jdi do čudu. No, on teď pak je v pozici, že může utíkat. A já mu nemůžu v podstatě jenom dělat. Ne. Tak, Mr. Mega! Dostali jsme bombičky, ale ještě k tomu máme větší damage bombiček. Akorát se nám trošku klepe hlava. Trošičku jenom. Tak, budeme mít dost červených srdcí, respektive dvě, až doděláme tenhle level. Protože pochybuju, že nás tady něco sundá o tolik modrých životů. Tak, klíček další. No, tak o klíček se starat opravdu nemusíme. Ten tady fňukát. Umři. Tak, srdíčko na nic. Tak. Cancer, děkuju. Tak musím říct, tohle je úplně brutální kombo. Máme tady boom. Což není tak dobrý remote detonator, já si vezmu radši tohle. Zas na druhou stranu, když jsme se ho vzali, tak jsme dostali bombičky. Si ho vezmem, takže plus 5 bomb, myslím, že to je. Tak, do téhle místnosti ani nejdu, myslím si, že to nemá moc smysl. Zkusíme se dostat sem. Mějte takovou krásnou smělou bombičku. A zároveň si můžeme vzít tu bombu. My little unicorn. No, myslím si, že jo. Z jednoduchého prostého důvodu. Chci ho. Chci být jednorožec. Skřížený s koníkem a klepací hlavou, dvěma mouchama. Ale já už jsem vlastně jako jednorožec. Když vidím ten šutr v té hlavě zaseklej. Takže posledně to akorát jenom doplním. Tak, jdeme dál. Ne, už ne, zase. Ach jo, minule jsme na to taky čekali asi minutu a půl, než se to rozběhlo. Tak uvidíme, necháme to být. Ale předtím to bylo až ve vombě. Takže doufám, když je to přece jenom před maminkou, takže to bude trvat míň, ale pochybuju o tom. Dělej, ho, šup. Nebo ne? Prosím. Bílá, fuj, to je vždycky strašná šajna. No, to je krásný příběh, co nám vypráví, že jo, bílá bublina. Tak, jo, super. Tak. Co máme tady? Hele, zlatou místnost, ve které máme Spider Bats, pavoučí zadek. Teď jsme, myslím, ještě neměli. Když to použijeme, tak se všechno zpomalí. A dává to i damage. Myslím. Nebo to je něco jiného. Teď si nejsem jistý, možná se to pletu ještě s nějakým itemem. Tak, já tady vyzkouším udělat jedno takový kombíčko. Jo, máme jednu mouchu. Mouka.
Tady je výborný, že jsou tyhle ty mozky zaseklý. Takže se jich nemusím vůbec bájet karta. Co je death? Velký damage AOEčkovi. Knihovna! Super! Knihovna, jdem tam. Book of Seven Sins, ještě jsme ji neměli. Použijem a dostali jsme, můžeme dostat buď to právě peníze, bombičku a nebo klíček spolu se srdíčkem ještě. Tak, tam nejdu. Tak půjdeme sem třeba. Jedno prdelatý mouchy, no, tak to je fakt krásný. A rychle pryč, nech tam tu bombu. Srdíčko tam máme, pro jistotu. Ne ham, nedělej ham. Tak počkáme, než zmizí tady červená tekutina, neboli krev. Jo, tak tohle je moc super. Na to jsou úplně super mouchy s mulligenem, protože oni tam prostě naběhnou a všechno se smáhají. To je hrozným způsobem. A já se půjdu podívat do oku. Co jsem si to myslel? Ach jo, to je škoda, zrovna když máme ty veno něco za polovic, tak prostě přiběhne tyjo někdo tady nějaký dědek ty veno a prostě nám to sesmach všechno, všechno vykoupil. Jsou slevy ve čtvrtek v Kaufu. Tak. Penízek, ježiš, tyhle hlavy, jsou hrozný. Naštěstí jsme nějaký docela strašidelný. Že? Tohle bylo dost voprsa. Ale ještě bude, koukám. Aha. Ne, nejdu tam. Pojď ke mně. Vedlo se. Tak, dáme sem bombičku. Vezmeme si to. Chariot, to je docela dobrá kartička. Je to nesmrtelnost další. Vezmu si. Máme tady válku. Teď mě mouchy zachránili, tyjo, před ránou. Cuba, vezmem si ji a jdeme do ďábelské místnosti. 25ák! Ještě jsme ho neměli. To mě právě na tom strašně moc láká. Ale nevezmem si ho, A určitě víte proč. Protože bych rád to dohrál, aniž by se dostali ránu. Aha, takže ne. Jo, dobrý. Ty brďo, už jsem myslel, že to ke mně doletí. Každopádně vidíte, jak máme Cubu, to jsou tady tak velký ochranný štít celkem teda. Jo, ty pavouci, ne, já je tak snažím. Hele, pretty fly. Když to použijem, tak už se nic nestane, protože už máme tři objekty a to je maximum, co může okolo nás lítat. Co máme tady? Tough love. Máme 10% šanci na to, že vyletí zub, který má trojnásobnou damage. Tak to je hodně pekelný, ovšem. Musím říct, kombinace našich itemů je hodně drsná. Jestli dovolím to otevřít. Udělal jsem dobře, koukám. Tak, ne, k tobě nejdu. Z jednoduchýho, prostýho důvodu. Olo, ne. Tak, tohle by mělo být už v pohodě snad. Už tady jenom jedna škeble. Oh. Tyjo, máme dvě nesmrtelnosti. Jdeme na to. Tohle jsem nechtěl, tohle jsem chtěl! Výborně, Dark Boy!
Oh, tak mi strašně buší srdce, tak strašně moc. Je, Tears Up, rychleji střílíme. Ani jsme nemuseli použít žádnou nesmrtelnost, ale... Tak, jdeme dál. Mám obrovskou radost teď. Teď kdybych umřel tadyhle v té místnosti, jak je mi to jedno. Dodělali jsme Dark Boye. To je jeden z achievů, který je opravdu hrozně těžký. Nesmíte dostat prostě ten dvojlevel damage. Proto mě strašně štvalo, že jsme dostali tu jednu hloupou damage tam, protože jinak bychom udělali dva na jednou. A to by se mi povedlo úplně poprvý. Myslím si, jakože by byl jeden z mála, komu se to povedlo. Nechci si nějak fanit, myslím si, že to, jako lidi to třeba hrajou hodně, ale tohle by bylo pěkný zkrátka. A myslím si, že to aktivně přitom nechte. Tak, co tady máme? Magic Yuan, tu máme naváděný střely, ty jsou dobrý docela, kdybych nestřílel tak strašně moc jako hovado. Tak jo, zapte to. Tento bombička k tomu. Tak pojď. Bum bum. Teď, tyjo, já bych prosil úplně katedrálu. Úplně hrozně věc bych jí chtěl. No opravdu hrozně moc. Protože teď by dostal Isaac strašně na zadek. Protože zlobil, aby měl proč brečet. Tak, teď už můžu vyzkoušet i tebe. Tak, je zbytečný dostat ránu. Aha, tak jsme dostali další health up. Až teď, to bylo strašně divný. Až teď koncem si uvědomil, že v téhle hudbě, která tam je, tak tam mě dělá... úplně takový strašně divný zvuky. Ne. Já jsem to přežil? Jako vážně? Borec. Teď mi štěje přeští, jasně. Jdomé přeštěstí. Fallen. To je hodně super věc. Hodně super boss. Bez jednoduchýho a prostýho důvodu. Protože z něj dostaneme věc, která se vyskytuje v ďábelské místnosti, což je třeba Goopy's Head, která dělá to, že ji použijem a vysmrdní okolo nás různý, nebo několik těch much. Co tady máme? Sestřičku Megiu jsme měli a Brimstone, kdybychom si teď vzali Brimstone, nabíjíme ho asi 4,5 hodiny, ale je to teda mega prda, jako jo. A nic si z toho nevezmeme, není to tak dobrý na to, aby jsme si to museli vzít. Tak, jdeme na to, co tady máme. Ještě truhličku, tak to bylo poprvé, co jsem měl truhličku, v ní zamčenou truhličku ještě. Třeba sem, to je celkem jedno. A vemte si, že tohle je v podstatě boss. Jo, ne v podstatě, to je boss. Je, ahoj, co mi dáš teď obchodníčku, můj malý? Srdíčko, s tím dočeru, dej mi něco lepšího. Kartička, ale uvidíme, co umí. Kaš. Strength, větší síla. Tak a teď jsem veliký, tak něco mi dej. Klíček, taky dobrý, ale dej mi něco pořádného, nějaký item. Dej mi třeba žebřík, protože ten je úplně useless momentálně. Tak jo, tak další health up. Proč ne? Můžem utrácet. Jej, malinký burgesové. Čo, ten to strašně schytal. Tak tohle bylo... Tak se vždycky hrozně bojím, že jsme to zvládli úplně krásně. No a máme tady It Lives. Který už summonuje vlastně silnější potvory. No už střílej, tak. Po nás jde taky. Normálně usilzím. To se povedlo. A můžeme. My. Můžeme a jdeme se Balls of Steel. Pak tady máme Chariot, což je nesmrtelnost. A jdeme do katedrály. Zabít Isaaca. Možná. Neříkám, že ho zabijem. To bych zase kecal, jo. Jako takhle, jsme brutálně silní. Ale neznamená, že nás nemůže vyškolit, jo. No nebo tyhle dva. To byla místnost úplně na nic. Ale ne. 3 femin hlavy. Dobrý, máme fakt neskutečnou damage.
Ty jsi hodně nevlezlá faninka. Táhni. Ha. Bumpráska z faltíku. Neskytala. Tak. Co tady? O, tady máme přímo feminiáka bosíka. Hezky jsme ho tam tudy zdrhal. Tak, ne. Třeba sem? Tohle nemám rád, toho oběšence. Nevím proč, ale to je takový strašně nesympatický, to je tak nesympatická potvora. On tady málo kdo je sympatický. Dobře, tak jsme šli blbě! Hip hip hurá! Ale máme tam tajnu. A to je přece krásný. Teď to tam ale pěkně obtesal tou krví teda, kamaráde, ti povím. Tak jdem tam, mám tady prachy. To mám dost na nic. Bombičky používat nebudu, budou se hodit na Isaaca. A my s ním budeme taky trošku víc střílet a máme dvakrát nesmrtelnost, kterou využijem, si myslím, protože do čestky se ještě dostat bohužel nemůžem. A ty mi dáš nějaký item hezký. Viď? Že jo? Vystřelím po tobě. Vystřelil jsem. Vidíš, že nekecám, nebojím se to použít, ty slzy. Jestli mě budeš hodně štvát, tak ti tam hodím ještě bombu. A ta už je velká. No! Pak jako většího, tak to jsem musel hodně blbě teda hrozit. Dostali jsme Notched Pickaxe, která může zničit jeden shooter. Tak tohle byla krásná místnost. To oběhnu radši, já se znám. Tak. Tak jako vždy, ano, katedrála je moje oblíbená. Protože nikdy nemůžu najít správnou cestu a teď jdu taky určitě, teď už jdu dobře, to vím. Že tam nahoru nevím, co by, jak by tam musel vypadat ten boss. Prachy. Byl super greet mimochodem. Jo, tady máme Daddy Longleg. Tady teda jako dostal dost přes držku už. No co dělá? Proto? Říkal, kdy vyleze. Tak. No, tady to je... Tak, to jsme rychle zničili. Gurdy, ano. Ten už mě lízal tady patičkou, ty vado, a netrefil mě naštěstí. Mouchy. A tohle jsou právě úplně blbý mouchy. Dřevoně takhle právě to úplně vyhážou. Tam už je tam být nemůže, takže to mě moc nezajímá. A vybrali jsme si samozřejmě zase blbě, ano. Ježiš. No, hezky. No. Ty se hejbu celý na tý židli. Gurdy zase. Tak. No a jdeme na to. Já myslím, že Isaac je úplně jasný. To asi nebudeme ani moc dál jako rozebírá. Ten je opravdu jednoduchý. Dobře, dej mi ránu, lidně já to snesu. Tak za chvíli začne samonit naše faninky. Ano, jsou tu. Tak. Jedna nesmrtelnost. Druhá nesmrtelnost. Ano. A je to. Máme to. Takže víte, co nás teď čeká? Jdeme to ještě odevřít. Zmlátili jsme Isaaca v katedrále a máme další možnost získat Abela, což je vlastně taky přícuc. No jo, čestka. Tam zemřel někdo. Jo, výborně. Už se nám to tady skládá konečně. Juhu. Tak, itemy. Zase jsme si nějaký našli. Secrety jsme si udělali. Hlavně mám rád Dark Boy. Isaac was... Výborně. To jsem si klik na end jako pro jistotu, jo. Takže teď už tohle nejde odkliknout. Užijte si titulky, které jsme předtím mohli odkliknout. Teď je tam máte pro jistotu znovu, jako jo. Tak výborně. Ale to je jedno, už jsme je dlouho neviděli, furt je přeskakuje, jestli si oživíme, kdo je kdo. Já stejně na to zapomenu, jo. Tak.
ale i tam jsme nějaký našli, udělali jsme konečně to, že jsme mohli do katedrály, kde jsme zabili Isaaca, celkem v pohodě, ne, sakra v pohodě, jsem rád, že máme Dark Boy za sebou, doopravdy hrozně moc, a teď už nás bývá jenom ten prostřední, což je vlastně třetí a čtvrtý level, a uvidíme, jak rychle to půjde, no. Každopádně teďkonc můžeme už udělat další challenge, protože už jsme se do katedrály dostali a teď je další challenge s tím, že musíme zabít Isaaca, aby jsme ten challenge udělali. Na to jsem teda dost zvědavý. Máme tady tu tlustou nohu, hnusnou, už chcípni chlupe. Tak, jeli, no. Pryč. A teď, když se nepletu, tak už můžeme dát Purist. Takže v příštím díle je jasný, co se bude dít, možná i ve více dílech bude Purist, jo. Tak a to už bude opravdu všechno pro tuhle epizodu. Doufám, že se vám líbila. Byla trošku jednodušší, to znamená, že pro vás nudější, ale mě to bavilo, protože jsem měl hodně dobrou převahu. Byly to lamy pod. No, ale to je jedno. A pokud se vám video líbilo, jsem jedině rád a to už bude doopravdy konec pro tuhle epizodu. Mějte se hezky, zdravím vás, Fimlar, uvidíme se u další části našeho playthrough a čau.